V Česku dramaticky přibylo obézních dětí. Odborníci to přičítají tomu, že se děti přestaly hýbat a změnily se jim i stravovací návyky. Nejhorší čísla vykazují děti mezi 11 až 13 lety. Za dětskou obezitu může nejen nízká až žádná pohybová aktivita, ale také stravovací návyky. Děti pijí nejčastěji slazené nápoje. 2litrová láhev tohoto pití se přitom rovná snědení 11 rohlíků. Děti si zvykly pít také energetické nápoje v plechovkách. Vrátit děti k pohybu je proto cílem sportovních organizací po celé republice. Je situace opravdu tak alarmující a jak zatím přeje rok 2023 pohybovým aktivitám dětí? To zajímalo i kolegu Karla Sladkého, který pro Šarm vyspovídal Václava Husáka, sportovního trenéra dětí a mládeže z týmu Gladiator Race. Dá se říct, kolik času denně by měly právě děti pohybu nebo sportu jako takovému věnovat? Každý máme tu zkušenost jinou a každému dítěti, dospělému jedinci vyhovuje ten harmonogram životní malinko jinak, ale samozřejmě řekl bych, že zvlášť u těch dětí určitě nestačí 4 až 5 hodin tělocviku v povinné výuce ve škole a řekl bych, že když to dítě stráví další 2 až 3 hodiny aktivním způsobem každý den, tak se to na něm jenom pozitivně podepíše a řekl bych nejen na té fyzické kondici, ale i na té, dejme tomu, koncentraci ve škole, na tom vidíte, že ty děti vypadají mnohem šťastněji a zdravěji. Já si myslím, je to určitě individuální, ale 2 až 3 hodinky denně aktivním způsobem prožít den, to nemůže zaškodit. Mluvíme o pohybu, mluvíme o sportu, ale měli bychom určitě zmínit i životosprávu, protože myslím si, že tam taky asi pokulháváme, nebo jak to vnímáte vy? Sladkosti, sladké. Je pravda, že tenhle ten trend podávání sladkostí dětem jsem zaznamenal i v té sportovní sféře. Občas sáhnou k tomu, že děti motivují nějakou sladkostí. Já toho tedy zastáncem nejsem, protože si myslím, že děti by tu motivaci měly čerpat někde úplně jinde. Ale z druhé stránky věci si myslím, že se to hrozně moc změnilo, že dneska vlastně kvalita školního stravování a vůbec dostupnosti kvalitních potravin je výrazně na vyšší úrovni, než byla před x lety. Musím říct, že to je hodně o těch návycích v rodině a o tom, jak ty rodiče k tomu přistupují a jak moc jim stojí za to dbát na to, aby děti jedly zdravě, anebo aspoň když ne úplně zdravě, tak vyváženě. Vy sám jste rodič, takže odměňujeme, ale opatrně. Rozhodně, všeho s mírou. Já si myslím, že ty děti se dají odměnit mnohem lepším způsobem než sladkostí, kterou ocení mnohem víc a to je vlastně nějakým uznáním ze strany toho dospělého, vyjádření nějakého respektu k tomu, když se tomu dítěti něco povede a tam je potom vidět, že ta reakce je úplně jiná, než když dostanou 3 kostičky čokolády. Před malou chvíli jsme mluvili o důležitosti sportu v životě. Nakonec není to poprvé, co vám říkáme, že je důležité se hýbat. No a o důležitosti sportu mluvil v našem vysílání už také několikrát kardiochirurg profesor Jan Pirk, naše šarmantní osobnost roku 2016.